Co všechno v dnešním díle uvidíte? Takto. A vzhledem k tomu, že máme nahráno 38 minut, tak já si myslím, že to asi budu pomalu ukončit. Tak, to dám asi jako náhleďák. Takže čau, tady Terek je Michal, vítám vás u 128. dílu mojí nekonečné série a v tomhletom díle budeme stavět takový nádraží. Já jsem si tady malinko hrál za kamerou, trošku jsem se připravoval, chtěl bych to postavit tamhle. Je. Yeah. Tohle je ta hudba z toho července, tady to si zesílíme a chtěl bych to postavit tamhle v tom místě, bude to v podzemí a povede to zatím jenom jedna trať tam bude, která povede směrem k naší skeleton farmě, která je tamhle vzadu nějakých 200 bloků. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme sobotu 5. března, teď jsou 2 hodiny odpoledne, tak jo. Ale zrovna jede kolem, výborně. Tak jo, jinak včera byl livestream, když jsme byli na průzkumu, tamhle vzadu nějakých 10 000 bloků, takže vám se vám ten livestream líbil, měl to celkem dobrý ohlasy, byl sice neplánovaný, ale i tak, tam pořád někdo v tu chvíli byl, takže po celou dobu nějaký ty 2 hodiny, co ten livestream běžel, tak jo, čili ještě jsem malinko nachcípanej, no, možná slyšíte z mýho hlasu, ale říkám, malinko jsem hrál za kamerou, jsem si to tady i odtravnil to místo, kde jsem to chtěl postavit, a bude to tady. Tady a my na jaký souřadnice budu potřebovat, ta Skeleton Farma je na souřadnicích. Já to pustím, aby se to viděli. Je na souřadnicích X376, což je 20 bloků tam, a tím se nebudeme muset jít. Y43 a Z5. A něco mi tady vyskočilo od Skypeu, dobré. A Z5, což je takhle nějakých 200, no nějakých 220 bloků ta trať bude mít. Takže naším primárním cílem bude teďka tady postavit teďka schody dolů. Teď naším primárním cílem bude postavit schody dolů, ale uhlí to si vykopu. Máme ho? Máme. Paráda. Takže music. Když už tam dohrála ta hudba, to může zase slabit a tady takové bude schodiště. Tady takové uděláme rozcestí a tady bude schodiště dolů. Představoval bych si design něco jako je tady to k našemu kravínu, čili takhle nějak. A další kolem. Teď před chvilkou dopad jeden. Počkej, to už tam můžu vypnout. To už nepotřebujete. A takhle nějak design prostě. Jak je třeba tady to úrovně, aby jsem to třeba nemohl udělat stejně, ukáž. 52, sakra, to ještě potřebuji o 10 bloků níž. Takže tady je jaká úroveň, já bych ty schody měl nějak stejný, aby mě to nějak vyšlo, že minimálně jedno mezi patro bych tam chtěl, že když tady je 64 a 43, což je 21 bloků. 21 bloků budu počítat z 20, protože to jedno bude mezi patro. Takže 20 bloků, takže ale to nějak vyšlo tak. Jedno schodiště po 5? Ne, počkat, kurňa kecám. Jedno mezi patro chci, ne 4. Takže 10 bloků, mezi patro, 10 bloků. Ej, tady možná mohlo i vyjít. Tak, či já to jdu vykopat asi. Jdu to vykopat. Takže tu cestu tady moc prodlužovat nebudu, to bych viděl, že bych to nechal i takhle, ale každopádně se tady zbavíme těch torček. Je, to je rychlost. Až moc rychlý. Jo, jedno uhlí mě to dalo. What the fuck. Ale to odnesu do výpalovny. To je jedno. Tady se toho zbavíme, klidně zakopuji tady tu vodu, čili asi skočím do skladu pro hlínu. Tak, dobré, to by mělo stačit. Tady si skočíme do skladu pro hlínu. A odnesu tam tato jedno uhlí a začneme kopat do úrovně 43. Jinak povedlo se mi opravit forček grumpáč,
Stalo to teda 660 levů, takže... Ještě mi nic příjemného to nebylo, ale u té gold farmy to jde celkem rychle, jsem někdy asi za hodinku, no ale na expery, takže ne, kam do skladu, pro hlídu. Nebo pro trávu, uvidím, čeho bude víc. Tak jo, takže to je tady hnedka, v tomhle tom prvním patře. Takže teďka, kolik máme trávy nejdřív? Necelý jeden řádek, kolik máme hlíny? Trávy máme víc, tak pojď. Takhle si myslím, že by to možná, no, radši si vezmu takhle, to by na to zaházení toho jezera určitě mohlo stačit. To je jezírko, to si pamatuju, že to ani není tak, že to ani nebylo takhle velký volba, mnohem větší, ale pamatuju si, že když jsem tenkrát stavil barák, že jsem ho vlastně někde o 3, o 4 bloky zmenšoval. Na té straně nějaké stěna, takže to ani nebylo takhle dřív velký, to bylo ještě větší. No. Bylo tady dost dlouho, ale časy se mění, pojď sem. Potom tady taky budu muset skopat ještě ten písek a je. Tak, takže tady to tam zakopeme. I tohle. Ono je úplně jedno, jestli používám trávu nebo hlínu. Obojí si můžu nakopat víc než dost. Možností tady je spousta. Tak, a ještě vykopeme ten písek. Aspoň zbůmit sklo. To nechci. Ach jo. To jsem nakladu trávu a půlky zase odkop. Tak jo. A teďka tady to nahradíme, takže tak. On určitě ještě něco odkopuje, že... Počkejte, ještě jsem neodkopal tohle. Tak, dobře. Ono to zase určitě říká spoustu odkopu, takže... Ten písek pro mě tady těch 30 není finálních, co mě zůstane. Sem. Tak. No, ty jo, jezírka je pryč. Ale máme noc a jdu spát. Jdu se spát a jak se říká, ráno moudřejší večer, takže jakmile se vyspím, tak začneme s kopáním. Tak, pojď. Hop. Jsem zatím mrknu na Fraps, jestli to nahrává všechno v pohodě. Otevři mě Fraps. Dobré. Nahrává, zvuk taky, takže... Je, co to je? Ej, něco to buguje! Kudí fix, on mě to nešlo vypnout ten Fraps, to okno. Tak, dobré. Takhle. Tak a pracovní prostor, takže hop. Ještě malinko odkopu do toho kopce, třeba takhle. To skopneme. To jsem zrovna nechtěl. No, možná to je až moc radikální zásah tady to. Přece jenom. No. Rovnou ho uděláme i trošku přírodnější. Taky trošku vypadá, ale tady se bojím, že je další jezírko nahoře. Což by ještě mohl být problém. Ne, pokud se nepletu. Ah, dobrý, to je ještě daleko. No, no. To je to, ty vodě. Mohl být problém ještě. No. Uděláme to teďka, ať už tady na to nemusím myslet. Samozřejmě někdo by mohl namítnout, že to můžu udělat v dalším livestreamu. Ale já to chci mít taky nějaký díl zase natočený, ne, no livestreamy, livestream byl naposledy včera. Je, tohle bude problém. Tady mám cestu. A tam to chci mít jako podpěru, takže... No, toho jsem zase nemusel. Tam to bude malinko problém, tak tam toho budu muset nechat takhle, jak to je. No, to budu moc nahradit hlínou, pozor. Ale ten štěrk tady rozhodně nechci. Tady to zůstane takhle a tady bude takováhle stěna, no. Nedá se nic dělat. Nebo to ještě možná nějak vymyslím, uvidím. Tak. Tak, za kamerou nahradím štěrk trávou.
Jo, za kamerou nahradím štěrk trávou, tady ten stejně, už mě tady hrozně dlouho šlo tady ten štěrkový pole. Tak, no a prosím, jak tady máme hnedka místa, podívejte na to, kolik tady najednou je místa. Tak, takže... To rozcestí bych potom udělal tady na těch dvou. Co to klidně můžu i připravit. Dobré. Že tady bude rozcestí potom. Takže nějakých, tady by se to klidně, tady by byl nějaký přístřešek, počkej, já si to naznačím. Čtevý štr, čtevý štěrk, naznačím si, jak ten přístřešek bude vypadat, takže bude to stejný design, možná uvidím, jestli udělám ještě průčelí odsled, že by tady třeba byly dveře, nebo přístup ještě do toho, to ještě uvidím, ale vytyčíme tady tu krajní stěnu, takže tak a tak. Kolik to je bloku? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 bloků mezera. No, ale to klidně posunu takhle. Počkejte. 9, 10, 11. 11 bloků je teďka tady mezera. Když už jsem ten kopec takhle odkopal, tak by byla zbytečnost, ale tady byla 5 bloků mezera, takže... Tak. Klidně fakt napojil na ten barák, teď by to teoreticky nemuselo vypadat tak špatně, ne? Nebo tady mám udělat další stavbu, další samostatnou budovu. Kurja, tohle je výhoda toho live streamu, že se takhle můžu zeptat, aby mě třeba aby mě hnedka odpovíte, a vím jak na tom jsem. To je výhoda live streamu tohleto, takhle musím přemýšlet sám, jak to bude vypadat, jestli se tam sem bude hodit. No tak zatím budu tady, dejme tomu, počítat s tím, že to nebude napojený, takže... Takto? No, to je zase moc, podle mě... Zmenšit. Takto? Dostala tě tady to uprostřed, čili zase tady to musíme posunout. A tohle skopat. Tak. Ať je to uprostřed. Je to uprostřed, ne? Tady jeden blok. A tady jsou dva bloky, sakra. No je to takhle prostě, takže já teď tady to počkejte. Tady něco napadlo, tady to. A tohle ještě aj o blok posunou, takhle. Bude to jako je obdélník, bohužel. Takže tady je blok mezera, tady je blok mezera, souhlasí, takže teďka už jenom tady spojíme. No kurně takový obdélník, počkejte, já se na to pojádat z výšky, jak to bude vypadat. Tak. Nejme tomu, že ta slepice tam potom nebude. Tu možná zapíchnu rovnou, pokud neodejde sama. A, ona je šikovná. Takže takhle nějak to bude vypadat. Není šikovná, sakra, už tam jde zpátky. Tvoro, stůj. Tak, takže takhle nějak by to mohlo vypadat, no. A je to už koukám, skoro zarostl to právo. No. OK, já si myslím, že takhle ten tvar by možná mohl i být. Bude to klasický design. Dřevo, sklo, dřevo a střecha. To je ani nějak moc vysoký. Počítám, že výškově to... že výškově tvarově by to možná mohlo být něco podobného tady stájím, ale... No, no. Uvidím. To je ještě daleko. To je ještě daleko. Není to tak. Tak já čili, já jdu asi kopat dolů, takže... A je tady kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Děláno dvěma je nějaký pátý, šestý blok, nebo já to zkusím takhle odhadnout. Půlka, že by byla zrovna tady v tom bloku. Tady ty dva bloky, že by to byly. Já odkopu tyhle ty. Budu to chtít mít široký, jaký jsou široký tam, abych to měl nějak podobně. Jak to je široký tady? Tři? No hej, tři, takže to uděláme taky tři široký. Tři bloky. Jo. Slepice uhní. Uhní. Takhle. A je to za přepísk. Trávu nebo hlínu, to je jedno. Uhni slepice, no tě zapíchnu. Takhle. Ještě aj tohle. Hej, to slepice jde někam.
Ještě mi zaspamuje minulář nějakým pitovým vajíčkem, běž. Pozor, mi jsou dobře. No, a zůstaň. Dobro. Pak to bude nadizajnovaný zase s tou brikama. Já, jak jsem tu skeleton farmu velkou část kopal tím silktačem, tak těch stone bricků mám teďka hodně. Počkejte, tady už jsem přepíst, no ne, tady až. Tak to. To jsem zrovna nechtěl. Ono to stejně potom bude zakopaný, nebo odkopaný ještě o jeden blok všechno. Jo. Hele, železo. Kopu takhle náhodně a najdu železo. Počka, tohle tady zůstane. Tohle si vykopu. Pojď sem. A, vyjdu. Tak. Tak to. Teď zase obokníš. Tohle odkopá všechno. A teďka tohle to ještě zkopat. A bude to dobrý za chvilku, už budu mi byl tady ten dosah. Líny, trávy, písku a všeho, co je zkopat dlouho tu lopat. A zdálo se mi, nebo se blíží noc. Torče. Tu. Tak to. Tak. Tady bude hodně prostoru, tyjo. Ale uhlí. A železo. Ty já se jdu ještě zatěžit. Dobré. Možná ještě něco najdem. Jo, ale tady to už musím zahrabat. A co tady nic nenaspawnuje, to je byl problém. Co jsem tady chtěl, jo, tady to, hop. Torči. A počkat. Takhle, hop. Dobré. Já tam jsem přišel za ruky, proč jo? Takhle musím vydat furt ty... A už je smaraka. Já to bych tušil. Tak, takže... Tady jenom se stejně takový nějaký divný. Tady ty spoje. Kolik jich mám? Tři. To si moc nepomůžu. A aspoň něco. Tohle jsem tady chtěl hrozně dlouho už udělat. Ne, na tohle to ne. Sakra, jeden bych ještě potřeboval. No do... Sem. Jo. Takto. Já se teďka nějak odsaď musím dostat. Mám ty perly? Mám perly, paráda. Tak jo. Vyspát. Šup, spát. Dobré. Dojíme se a budeme pokračovat v práci. Máme natočeno 17 minut podle stopek, ale ještě skoro nic jsme neudělali. Zatím jsme akorát to jenom připravovali. To ještě budu muset dodat ten jeden slab tady na to místo. Tak. Počkejte. Tady je kolik schodů? To je jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý, desátý. Tady to je desátý schod. Ještě o jeden, teďka. Tady skopat a tady budeme si patro, tady na té úrovni. Jestli jsem si to dobře vypočítal.
A to bude jak velký, a bude takhle velký. Jak tady mám vysoký stropy teďka. Ale ještě železo. Bude pozůstat, tak ještě tam potom. Co chci, třeba. Tak. 53, já to potřebuji na 43, takže teďka tady bude nějaký mezipatro, to bude jak široký. Kolik dáme široký? Kolik je tam? Tam není moc velký, pokud se nepletu. Pokud se nepletu, tak tam není moc velký. Kaš? No, není. 1, 2, 3, 4 boky. Z toho tady zase 3 pokračují. Počká, že to je takhle. A pak to je o jedno ještě zakousí do stěny. OK, chápu. Chápu. Takže jdeme tam zpátky. Jo. 1, 2, 3, 4. Je to správně? 2, 4, jo. Hudba nám začíná hrát. Či dávám jich hnedka malinko ze síly, co tady se jsem chtěl dokopat. Tak to. Teďka můžu kopat tím tím směrem, tady by teďka nic být nemělo, ne? Kaš? Ne, tam nic není, dobré. Ovo jedno zakousí do stěny, takže tady ty tři. Kopat, ovo jedno zakousá do stěny. Vždycky až tady by se to teďka mělo začít svažovat. A takhle. A mělo by to vypadat stejně, ne? Jo, takhle to tam je. Pěkná hudba. Sbírat matroš, může se hodit ještě. Počkat, hej dolů. A to tež dolů. Tak, jsem zapomněl kopat dolů. A proč to zadělávám? Ty zase jsem zaplnil kopat dolů. Tak a tak. Úroveň 46, takže ještě 3 bloky. Pět. A je to pojď na 44. Další železo tam je. To je 44 úroveň. Tady to je 43, ano, teď už jsme tu. Jsme tu? Takhle hluboko mám skeleton farmu. Kaš, jak to vypadá to schodiště? Hej, to bude pěkné. To je hodně pěkný. Wow. Já hustí tady to. Se těším, až to bude hotový. No. A tady uděláme teďka nějakou místnost. Tady je teda 43? Ano. Tady teďka jdeme kopat nějakou místnost, takže... Kterou potom taktéž nějak nadizajnujeme. Ještě sice nevím jak vůbec, ale něco určitě vymyslím. Tak. A ještě do šířky nějak, ne? To vykopeme. Takhle až tady v podstatě. Tak to.
Tak, dva bloky. A co jsem dva bloky, jak to bude vypadat zvedově? No, je to takhle tady ten blok, ne? Ano. Tady to teďka skopeme v rychlosti. Díky tomu krumpáči to ani nemusím střílat, protože to je fakt rychlovka. Efficiency 5. Osvítit samozřejmě, co nám tady nic nenaspawnuje, tady na ten blok a co naproti sobě. Jak to vypadá zdrově? No, ještě je tak dva bloky dozadu a myslím, že máme místnost. Hlavní nádraží. Nebo jak to bylo v Madagaskaru, hlavně nedráží. Bo to byla vlastně jednička Madagaskar, co? Tady ta hláška. Byl úplně ten první díl. Ten si pamatuju, že to měl premiéru. Už jaký docela dlouho. Pamatuju se na tom tenkrát tady v kině v Trutnově. Tak. Zhruba tak, místnost. Já si myslím, že asi jo, ne? Kajka potřebuje malinko přemýšlet. Je mi jasný, že to je tam hodně směrem, to vím. Ano, je to tak. A 376 je... typiko 40 bloků tam, takže... No. Tu. Počkejte, že... OK, to skopnem. A to budu chtít mít tři široký, takže... to je takový docela blbý tady to. Jeden, ale počkejte, co bych to udělal takhle. A tak to je dva, že ještě musím tady dva bloky vykopat do stěny, aby to bylo... Dva, takže... Takto. Tady chci to mít nějak uprostřed, takže... Ještě tady budeme muset... požadovaný množství bloků odkopat. A to už je moc, no i když, možná. Ještě teďka na těch aktivěšení tak ani nevím, jestli tady to vůbec bude finální. Čekejte, tři. A dáme jsou dva mocněji, takže ještě jeden blok. Takto. Samozřejmě ještě na každé straně to bude o jeden blok, ale jsem se mohl položit i stone bricky. Teď vám chci ukázat, jak to bude vypadat velikostně. Tak. A tak. Dva bloky od stěny, dva bloky od stěny. A tři bloky mezi, takže... Takto. A jak to, že by to vypadalo? To asi samozřejmě vykapu, to tady nenechám jen tak ležet. To je báš škoda. Tak. No. Tak, dobré. Tak to, a tady koleje. Viděl bych to tak, co? Jak ta výsnost by se měla být... Pardon, by měla být... teoreticky úplně stejná. Tady jsou dva bloky, tady jsou dva bloky. Tady jsou tři bloky. Já to vlastně nezjistím, tak když taky jich mohlo... Tři. Jaj. Tak, a tady to... No, dobré. I tady uprostřed, to se mi líbí. Takže... Takto. Bude vypadat naše hlavní stanice. Časem můžou být skoleje i tam. No tam asi, no. Teoreticky by se tady dalo udělat výhybka, takhle třeba nějakých 10 bloků výhybka. Tam tím směrem. Dalo by se to jako, ale... No to je jedno. Tak jo. Teď takto. Co vy na to? Já si teďka jdu nahoru a jdu si malinko nadizajnovat ten věst. Mám takový nápad v hlavě a nedat bych o něj přišel, takže... Koukám, že stejně asi bude noc brzo. No jasně, akorát jsem to stihnul. A pak mě bude čekat kopání nějakých... 230 bloků. Krát 9. Typiko, ježišmaré, mi zase ten krumpář skoro odejde. Zase dalších 66 levelů. Co máme za úkoly ještě?
Na co loděnice, tady to budu chtít brzo dělat. Kaktus farmu. Skeleton farma bez XP. A skeleton farma, proč to tady mám dvakrát? Když přitom jsem myslel pro každý něco. Ne, pardon, teď jsem prošel u mikrofonu. Takhle, když to mám. No. Pak skopu obě dvě cedulky, to je úplně jedno. Myslel jsem to samý a... Takže budu potřebovat cobblestone, toho mám celkem dost, to jsem rád. Takže budu potřebovat určitě nějaký schody. Já už se nepamatuju, kolik to dává schodu, 4, takže... Jsou... 3... A... Teďka jsou 3. A... No... Potom další 3, takže to je 6... 9, 12. Takže do každého slotu 3 šutry. A měl by se dostat 12 schodů? Ano. Šutry bloky mám, sleby potřebovat nebudu. Jdu vám ukázat, co jsem měl na mysli. A co vám to bude líbit. Ten kobr z toho má něco z tebe. Taky se to dá využít, ten matroš. Na fotovském texture packu vypadá hrozně pěkně. Tak, to potřeba nebudu. Už. Počkejte. Obojí potřeb... Torči nepotřebuji. A nebo šibě tu torči. A hodíme ji tak, ať je něco vidět. A zase zpátky. Tak to... Počkat, tohle budu muset ještě odkopat. Tenhle jeden blok. Dali možná ještě další. Tak. Tenhle blok budu muset odkopat. Já musím se trošku neuvědomit, že on ten sou bude malinko takový. Aha. A ještě budu muset odkopat ten blok za sebou, tak. Počkejte. No já to musím blok posunout celý. Že ještě tady to. Plus samozřejmě tohle. Takže, tak. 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 A to staví tady, takže. Tak. Tak. A tak. Teďka potřebuji. Je mě dokonce. Ne, vlastně ne, nezbyde mě. Tak to. Šejdar, mám, já mám nízký strop, to je naprv. Já ještě po jednou musím zvětšit strop. To je naštěstí rychlovka. Aspoň, aby to trošku vypadalo, ten soub, že aspoň trošku. Možná ještě odvahu budu muset zvýšit. OMG, mi se nic nepodaří takhle na poprvý odhadnout. Všechny bloky chci, teď se mi hodně hodili na ty schody, takže... Páška, až by se tady někde spawnul. Teď jsem chlapci. Takto, takto. OK. Počkejte, tady takhle potřebuju. No a to tady vyplním. Ne, obráceně. Pojď sem. Tak to... To samý na této straně. On se na to bude líbit. Ale to vypadalo celkem pěkně. Až potom, jak se dodělám ten design, tak... Počkat, tyhle ty dva ne. Tak to. No, tak buď to takhle, nebo to ještě obok chce i zvýšit. Když tady to ještě odkopá, byly ty schody ve stejné úrovni, což by možná mohlo vypadat ještě lépe. Takže ještě tady to všechno oblok odkopat. Já vím, že to jsou detaily, ale bohužel.
Aspoň budu mít zase šutry. Víš, já jich mám plnou double chestu už tady těch kobů, ale... Nikdy nevíte, kdy se budou hodit. U hlíny jsem si taky myslel, že mám hodně, pak jsem stavěl tree farmu, no a ještě jsem musel vytěžit hlínu. Aha, já už nemůžu utíkat. Tak, dobré. Jaj, co nechtěl. Chtěl odkopat pouze tyhle cty. Tak. Tak to. Tady ty viditelný dolů. Sundáme tak. Tak. Jako to vypadá teď? No. Teď by se mi hodil stone, já to potom nahradím. Kudní fix v mý hlavě, to vypadalo tak hezky. No a já tam chci ještě zadělat tu díru, počkat. Tak. Ach, no, no. Nech zase nesedí tady to, co jsem teďka udělal. A zase takhle tam přijde ta díra divná. Já nevím. Nebo takto. Pokud ano, tak ale ještě tady ten šutr odkopat jeden. Ale dejte mi ještě tenhle ten šutr, protože jsem zjistil, že když jsem tady válí nějaký item, jeden jsem nechal, on se docela laguje. Protože všechno sbírám. Ech. No, co odkopal úplně tyhle ty šutry? Ať tady vůbec nejsou. No, šutry schody. Jo, mám ten schod. Takhle. Tak to. Takový chrám. A ještě jeden schod bych potřeboval, sakra. Potřebuji jeden schod. Potřebuji ještě jeden schod. Kde je nejbližší krafták tady odsud? Už vím. Tady. Jeden schod ještě. No já jsem nakopal z tak kapů koulu, tyjo. Kolik železa? 17. A 32 písku, plus tak zklamám zase. Víš, že ten písek dám samozřejmě zase přepálit. Tak, 36 minut, za chvilku to je konec. Nebojte se, nebude to nadizajnovaný z koblu. Mám jiný design už připravený. Tak. Ale tu torči. Tak. No, ty takový docela masivní. Ty to přijde. Neumím stavět prostě z koblu, no. Musím teď to brát. Prostě koblu není můj hlavní stavební materiál. Tak. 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 No. Já si myslím, že to nevypadá špatně, co myslíte? Tady se uvažuje, jestli ještě nedá celé běhat, to už vypadá nebylo hodně přeplácaný. Tady se teďka naznačíme tu trasu. Jo, naznačíme, nebojte se, nebudu to kopat. Vykopu to už za kamerou, stejně jako na designu. Tak. Tak to. A tady bude začínat design. Už. Takže já si tady klidně pro to odkopu. Tak to. Tak to.
A vzhledem k tomu, že máme nahráno 38 minut, tak já si myslím, že to asi budu pomalu ukončit. Tak, to dám asi jako náhleďák. Takže já si budu klidit inventář, jdu přepálit věci, vyspím se, koukám, že už jsou hvězdy dokonce i. Ještě jenom mě tak zajímá, kolik je tady už, a další kolem zrovna. A mě tady jenom zajímá, kolik je tady železa. Už jsem to celkem dlouho nevybíral. Stakapur berem. Západ slunce, hej, ten strom vypadá takhle. Takhle vypadá dobře. Ne, tak když se na něj podívám, má takhle. Vypadá dobře, s tou mlhou. Všechny to má takový jakoby temný ráz. Spát. Říkám, to dám asi jako náhledě, jak tady ten screen. Tohle videa ještě nevím, ale asi ano. Tak, takže přepálit. Dát do výpalovny, přepálit. Železo a písek. Nic víc, nic míň. Výborně, ne, tohle nechci. Tohle. A zbytek jdeme uklidit do skladu. A bude konec tohle dílu. Zvládnu jsem to dneska bez střihu, což jsem rád. A uvažuji, jestli se teďka nepůjdu natočit ještě Until Dawn, když bych to dohrál. Tak jo, takže máme šutry, těch máme hodně. Prosím. To má plný tady to. Tak, tohle. Štěstí máme další. Aha, to neotevřu. Steplice se někde topí. Asi někde za mnou. Už já jsem mrtvá, že to nezjistím, ale... Ne, já tam nedosáhnu. Ještě se bugnu. Kam ty schody? Ty tady někde myslím, mám, ne? Ne? Ne. Já tady nemám nikde schody. No, ok, taky dáme sem. Nějakou tu hlínu. Nějakou tu trávu. Tak. Tady si nechám, tohle uklidit, to OK. Rovnou tu poslední peru využiju, hop. A potknu jsem se do blbýho patra, ne? No však jo. Přezbrojuju na stack a... Uklidit uhlí. Tak. Já to ještě měl vykopat, to je ještě asi na ten souktač. Ach. Co ještě? Železo. Níž. A výborně, zrovna ke štěrku. A sevínka, potřebuji někam uklidit. Ty mám, tuším. Vejš. Ano. A taky plno. Tak jo. Tak, dojíme se, ať se nám doplní červený krvinky. Tak. A tady jsem ten krupáč měl plnej, už mu tam zase kousíček chybí. Říkám, že je to nějaký výrazný, ale chybí. A já jsem to chtěl proběhnout. Dobře, dobře. Co tohle? Kolik to tady je? Já teďka nevím, jestli jsem tady náhodou ještě něco nechal. Je toho tady hodně. To ještě z toho branchmineu. A on se pálí poslední písek, no paráda. Pak 9 železa. Tak. Sko. Hodně ho mám. Bude se samozřejmě určitě zase někdy hodit. Když bych stavil nějaký skloněný projekt, jako byla ta cesta k tomu k... Jak se to jmenuje? V přehradě. Tak. Slepice. Co ty tady? Pojď. Zasah. Tak pojď podplout nahoru. No, takhle to nevypadá, ale myslím, že jsme dneska udělali velký kus práce. Pojď aspoň do toho spadního. Paráda, aspoň něco. Hej, tam bude takový nenápadný ten přístřešek. Jen tam točka tam, je, to je tam dobrá.
Tak jo, děti, já vám děkuji za shlédnutí, doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud to nezapomeňte ohodnotit, rád se vaše hodnocení přečtu, myslím si, že dneska to, že jsme nahráli něco kolem 40 minut, tak jsme toho stihli celkem hodně, ono se to takhle nezdál, ono vykopat to, trošku to nadizajnovat ten věc, tak to docela zabralo a já vám teda ještě jednou děkuji za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte ohodnotit, rád si vaše hodnocení přečtu, doufám, že se vám to teda líbilo, musím se koukat opravovat brnění. Tak jo a zase někdy u dalšího dílu nebo live streamu, když nejde teďka asi nějakou chvíli nebude, tak no uvidím. No. To je jedno. Tak jo, čili zase někdy. Ahoj.